Ahoj, vítejte u dnešního vlogu. Je kolem 8 hodiny ráno. A já musím stlumit tady CDčko, protože by mi to asi nevzalo pak... Moment. V některých zemích by to pak nešlo zobrazit. Je kolem 8 hodiny ráno, je středa a já jedu na konferenci firmy Demdako, se kterou spolupracuju. To asi možná jste někteří si všimli. A je to moc fajn, že to není žádná blogerská akce, je to vlastně akce pro novináře a já tam momentálně budu jediná, bohužel. Ještě to měl být se mnou Míla, ale ten nemohl. No a je to v hotelu Kingsguard, doufám, že to čtu dobře, je to vedle hotelu Paříž. Oba jsou naproti vlastně Paládiu, vedle obecního domu by se dalo říct. No a já jsem zvědavá, co mě čeká. Dneska jsem spala hrozně málo, měla jsem nějakou fakt špatnou noc a ještě jsem včera asi 3 hodiny přemýšlela, co si vemu na sebe, abych se 50krát převlíkla a vzala jsem si to, v čem chodím prostě nejčastěji a nejraději. Takže tak, krát jsem k tomu dala hodně vysoký podpatky. No, chtěla jsem říct, že doufám, že nebude cestou do Prahy žádná zácpa a... Ještě jsem ani nevěla do Prahy a už je zácpa, takže to je bezva. Takže já jdu poměrně dřív a omlouvám se za ty brýle, ale už to nešlo, já mám strašně přecitlivělý oči. A chtěla jsem vám natočit outfit, ale neměla jsem úplně prostor k tomu, protože zrovna šla naše paní milá sousedka se psem. A no to je jedno, to je složitý. No takže vám to zkusím natočit, já zastavím v Paládiu, nechám se auto v Paládiu na parkingu. Tak jestli tam bude chvilička, ale neručím za to, protože nevím, kdy přijedu a potřebuji samozřejmě přijít včas. No a to je všechno, uvidím, jestli vám něco natočím z akce. Přiznám se, že když jsem tam sama, tak nejsem úplně milovník natáčení, protože pak jsem jediná, kdo tam natáčí, je mi to takový trošku jako trapný. Ale tak uvidíme, chtěla bych aspoň něco natočit, abyste z toho dne se mnou aspoň něco taky měli. Tak já už jsem přijela do palátka a budu sebou muset mrsknout, abych to stihla. A nevím, jestli uvidíte outfit, asi moc ne. Takže klasika moje, takový ty jednoduchý černý šaty, dlouhá FNF-ková vesta, psaníčko od Parfum a od Segry, který už mám několik let, a botičky z FNF. Moment, přiblížím. Samozřejmě rudé rty a rudé nechty. Od té doby se toho hodně změnilo, naše společnost se rozrostla. Z těch původních 5 zaměstnanců, jich teď máme 160, vyrábíme produkty pro vlastní značky, těch produktů je více než 500 a vyvážíme do 50 zemí na 5 kontinentech. Castelbel, the company, has 2 brands. One of them is Castelbel as a brand and the other one is Portus Calais.
skoro 20 let později můžete na trhu najít jak produkty péče o pleť a tak i produkty pro hygienu. We are located in France. The headquarters and laboratory is in Provence, in southern Provence. Teď se z něm šla všechno tak nejvíc zvyklější než my. Takže tady máme rybičku a ještě jednu rybičku a cuketové rouky. A co máš ty? Rybičku. Párka rybičku. Cuketové rouky. A tataráček. Tataráček. Tak dobrou chuť. Taky přeju. Ahoj, tak my už máme po akci a já už jsem teda odjela, už jsem mimo garáže, protože tam by nebyl úplně prostor natáčet. A teď se jdu odpoledne ještě se Šárkou, ale to natáčet nic nebudu. A jsem ráda, že se konečně se uvidíme. No a konference byla úplně skvělá, protože tam vůbec nebyl... Ne, nebyl nikdo. Všichni tam byli, co tam být měli, ale jako nebyla to akce pro blogery, tak? Bylo to prostě pro novináře a byla jsem tam vlastně jenom já a Škodulka. Moc ráda jsem jí osobně poznala. My jsme se nikdy osobně neviděli. No a moc se nám to líbilo. Bylo to úplně úžasně zpracovaný. Přijeli zástupci různých značek a strašně mě potěšilo, že prostě přijeli zástupci a s tím musím zapnout klimošku, protože úplně tady umírám vedrem. Moc nás potěšilo, že vlastně přijeli zástupci vlastně některých těch značek poměrně i z dálky. A moc se nám právě líbilo, že nám třeba i řekli o vzniku té značky a přijeli třeba i zakladatele těch značek, že to nebylo jenom jako nějaký prostě zástupce. A bylo to super úplně, takže i tohle jsme se rádi poslechli, nebo rádi. A dostali jsme tašku dárečků. Já tady mám někde za sebou. Každopádně, co jsem vám chtěla ukázat? Ukazovala jsem vám v radním outfitu tyhle ty boty šněrovací, které jsou úplně super. Mají poměrně, ono se to nezdá, ale fakt vysoký štekle, takže úplně jsem už pak umírala, protože jsem běhala tam, že po kostičkách, jsem se stavila ještě v biu, jenom pro nějaký teda bohužel jako hygienický záležitosti a koupila jsem si teda ještě průsvitnou konturku od Purobio, na kterou jste mi dali tip. A jinak jsem tam teda nic nekupovala, i když jako dělala jsem si zálusk na minerální make-up od ZAO. Ale jako jen tak prostě dát, že jo, 700 korun jen tak pro radost mi přišlo dost. Tak, co mě zachránilo, jsou tyhle ty Happy Feet, nebo jak oni se jmenujou, baleríny od Šolu, který se mi vešly do tohohle psaníčka úplně krásně, takže pane bože, zaplať pánbu za to, protože já už jsem fakt umírala, takže jsem se přezula do těchto těch balerín. Jsou úplně skvělý, viděli jste u mě ve videu i oni, kdysi byla soutěž a přitom stojí kolem asi 300 a jsou fakt perfektní, dobře se v tom dá chodit. Není to jako běžná obuv, ale když potřebujete si přezout, protože umíráte, tak je to úplná bomba a podívejte se, jak je to úplně maličký, prostě famózní. No ale co jsem vám chtěla říct, jo. Já mám velmi málo bot už na podpatku, protože chodím hodně, prostě jak asi jste si všimli, že hodně nosím teď kecky, slipony, balerýny a tak dál. A tyhle jsem si říkala, že jsou super, že jsou fakt jakoby relativně pohodlný. Samozřejmě, když jako nechodíte v podpatcích a najednou si vezmete po půl roce podpatky, tak umřete, že jo. Ale na to, že mají jako hodně vysoký podpatek, tak ta platforma samozřejmě o něco pohodlnější. Ale co mě totálně vytočilo, já jsem si je koupila včera, protože bohužel nemám doma teď jediný přijatelný boty na podpatku, ve kterých by mi neotýkaly kotníky, které by nebyly třeba zavazovací kolem kotníku. Já si mám teď velký problém už, že od toho minulého nebo před minulého roku. A tak prostě nemám boty na podpatku, ve kterých bych mohla prostě chodit, jo. A tyhle byly super, že byly jako na léto, takový prostě lítací, nevím, jestli jsem říkala, že jsou z FNF, stály kolem asi 600. Samozřejmě jsou to obyčejný boty, ale říkala jsem si, ať mám aspoň jedny relativně pohodlný. Mají takhle ty krásné střapečky. Ale jako co mě naprosto vytočilo a samozřejmě půjdu vrátit nebo respektive reklamovat, podívejte se, jo. Normálně se to tady vytrhlo jakože za jedno nošení, že jsem je měla jednou na sobě, tak to je fakt vrchol. Mimochodem asi máte ten záběr zase hezký ze spoda, ale já to nemám kam jinam postavit tu kameru. Jako tohle mě naprosto vytočilo, protože mám fakt první den na sobě, jo. Ale jako neštve mě to, jak bych to řekla. Mně to šlo především proto, že jsem si říkala, že budu mít aspoň jedny boty, ve kterých vydržím chvilku a které vypadají dobře na noze a jsou jako přijatelný. No tak velký, kulový. No.
tak jsem fakt docela naštvaná. Tak a přemýšlím, co bych vám ještě ukázala. Jo, ještě vám jdu ukázat, Škodulka také říkala, že je moc hezky voním, tak vám jdu ukázat tenhle ten parfém, který uvidíte určitě v mých přírodních parfémech. Je od Erbario Toscano a myslím, že to je vůně toskánska nebo tak něco. A je to naprosto úžasná vůně, ale úplně famózní. No, já nevím, jestli to ta kamera takhle tady veme v tom světle. Víte? Snad jo. Tak je z dendako.cz a to je prostě moje vůně. To je fakt vůně roku pro mě. Ta je tak nádherná, taková poměrně silnější, ale ne taková ta bolehlavová, taková, nevím, prostě nádherná. No a nakonec, a navíc ještě má takovýhle placatý ten, takže se mi opět vešel krásně do tohoto psaníčka. Segruško miláčku, děkuji ještě jednou za tohle krásný zebrový psaní, který už teda mám nějaký ten pátek, ale mám ho moc ráda. Ještě vám chci ukázat, to jsem zapomněla, koupila jsem si ještě v bio tyhle ty linky od Voga Voga v super výprodeji. Tady já vždycky nevím, jestli ta kamera zabere aspoň něco, ale asi ne. Já tam nic nevidím, jak je ten displej malej. Čekejte, jsem přestala chvilku. A, už. No a jsou v odstínu 792. A je to taková, stály 80 korun ve výprodeji, což je úplná bomba. A i když víte, že já si linky už moc nedělám, tak jsem si je vzala proto, že jinak jsou úplně pěkně malinký, opravdu úplně, podívejte se, takhle miniaturní. A vzala jsem si je kvůli tomu, že jsou krásně hnědý a že budou dobrý jenom na takovou tu horní, jenom jako zahuštění těch řas. A hlavně jsem si je vzala kvůli tomu, že jsem si říkala, že by to mohl být úplně skvělý odstín pro moje obočí. Takže zkusím tyhle ty linky na obočí. Taková inovace bez legrace. Koukala jsem na nějaký produkty na obočí. Říkala jsem si, že bych si koupila stíny od Zao. A nebo takový ten dvojstín od Lily Lolo. Já ji mám, ale mám dark a to je na mě moc tmavý. Takže jsem přemýšlela o medium. Ale upřímně řečeno, jako obojí... Ne, ten Lily Lolo kolem 300, nevím, asi 50. A... Zao je prostě drahý, takže to bylo kolem, no drahý, oni jsou i jiný značky drahý, ale já bych tu značku jako moc chtěla, takže kdybyste mi chtěli někdo poslat na recenzi, šup, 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 klucince. No každopádně tam to vycházelo až kolem asi 450 a to mi přišlo už docela jako dost na vyzkoušení, že jo. Tak to mi přišlo hodně a původně jsem si do bio šla jenom pro nějaký pomůcky, pro nějaký bioorganický prostě slipovky a takovýhle. No a pro jeden lak od Zao, který už jsem tam viděla asi čtyřikrát, já mám červený a ten je úplně úžasný. A šla jsem se ještě pro jeden takový nádherný odstín, takovej béžovo-hnědorůžovej. Samozřejmě vždycky ho mají, dneska byl vyprodaný. Takže taková klasika. No. No a víc už jsem tam radši neutrácela, takže jsem tam opravdu nic nekoupila, jako i když jsem se musela držet, protože já doby a vlastně vůbec nemám moc prostor jako jet, protože je to přece jenom v centru, že jo, já do centra jezdím většinou jenom pracovně a cena za parking v Paládiu je naprostá raketa, takže se snažím jako, že jo, nedělat nějaký, prostě nechodit tam někde po pochůzkách 4 hodiny. No tak to je asi všechno a ještě vám ukážu jenom opravdu nahlídnout do tašky věcí, kterou jsme dostali. Tady si vyndám ty nějaký pomůcky. I když třeba se dívají jenom holky, ale tak já myslím, že by to kluky neurazilo. Mně teď něco vypadlo, že jsem to měla vzadu tak za jízdy. Tak nějaký jenom prostě od Natraker a od Organic, myslím. No a pak mám tady takovouhle tašku věcí, které jsme dostali. Já vůbec nevím, co tam je, protože jsem do toho ještě neměla čas kouknout, ale jsou tam úplně nádherné věci. Jo. Třeba Le Petit Olivier, moje úplně milovaná značka. A strašně se těším, až se v tom pohrabu. Je tady všechno možný. A těším se hrozně na hrabání. Tady mám Cotton Fresh mídlo. Třikrát jemně mleté mídlo v plechu. Bavlna. No a pak tam mám další a další. Tak jenom tak počkej, nakoukneme, jo, spolu. Já musím pak už rychle pro Šárku. Percy Nobleman, což je super značka pro pány. A tohle bude co? Tohle je hydratační krém na obličej a vousy. No, můžu to dát Peťovi, ale nejsem si jistá, že ho bude používat. On je hrozný. On jako chlap na krémy moc jako úplně není.
Pak tady mám Shower Gel Relaxing Lavender od Panier de Sens, to miluju tu značku. Parfém od nich mám taky úžasný. Pak tu mám, jo, ještě, jo, The Scottish Fine Soul, to je taky úžasná značka, After Shave Balm. Tak to uvidím komu. Hand Cream. Já se omlouvám, že je to tak jen tak jako ve zkratce. Sůl do koupele Lavendra. Mňam, mňam. Castel byl taky velmi známá značka. A mám tady levandulový krém. Asi vidíte, že miluju levanduly. Jestli někdo levanduly nemiluje, tak je docela má problém. Ježiši, podívejte se ty mejdlíčko. To je rozkošný. A co tady ještě je? Jen tak narychlo. Village Candle Wild Rose. Takže vidí, že miluju i růži. Nádherná svíčka. Já ta voní úplně nádherně. Mňam, mňam, mňam. Village Candle jsou skvělý. No a tak ještě nějaký drobnůstky tam jsou. Tak to asi teď vyhrabovat všechno nebudu, protože bych musela vysypat celou tašku. Le Petit Olivier Levanduly. Levandulový mídlo, takže já budu mít zásoby teďkon, ty brďo. Nádherný, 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 úplně uchvatný, tady mám nějaký ten sáček levandulovej, prostě bomba. No, tak to jsem vám chtěla jenom tak nechat nakouknout, jo? No a já ještě jednou děkuju týhle, nebo týhle, za tuhle akci Demdaku, že mě pozvali a že to bylo opravdu moc fajn, jak tam byla Anička Slováčková, která vypadá v reálu nádherně, je moc krásná a úplně mě fascinuje, jak je štíhlá a jak prostě kolikrát jsem četla kritiku na to, jak je tlustá a má velký zadek a velký stehna, ona je tak štíhlá, to jste prostě neviděli. Nádherná štíhlá holka, nádherná. Mohla jsem se s ní vyfotit, ale mě to bylo takový trapný, jako hej, udělaj si se mnou fotku. Tak. A ještě tam byla Lenka Zahradníková, Zahradníčková, ježleně, promiň, my jsme spolu fotili, že ji znáte, že já nevím, kde hrála, myslím, že hraje v Ulici, pak hraje v různých jiných seriálech, já si teď ty seriály úplně nepamatuju. Lenka Zahradníková, doufám, že to ani omlouvám se, že tě komolím, ale s tou jsme se ani nestihli pozdravit, protože prostě tam bylo už několik různých stolů a s tou jsme fotili, jestli si pamatujete, podzimní limitku pro Design Market. No. Takže ještě jednou moc děkuji, byla to skvělá akce, taková komorní a pohodová, byla moc příjemná na informace a opět mě dojalo, jak některý novináři tam přišli prostě jenom sednout a vyřizovat maily a zprávy a pak se najíst, tak to bylo docela jako dobrý. Mimochodem teda jídlo fakt bylo famózní, já jsem si dala rybu másovou a lososa a takový cuketový rolky a bylo to úplně skvělý. Vypadalo to jako, že jím hrozně dietně, že to je jako hrozně jako, jo, takový skromný. A snědla bych toho asi tak 5 talířů, ale bylo mi to jako blbý si přidat, tak jsem si dala jenom ten jeden a nedala jsem si teda nic sladkýho dokonce, jo. Jo, ale měli tam spoustu jako lahůdek, ale školuka musela běžet a já jsem taky musela běžet, takže tak. Tak jo, takže teď já teď jedu pro Šárku, mimochodem svítí mi rezerva bezva. A dneska už se asi neozvu, protože Šárka určitě nebude chtít točit, takže my si spolu půjdeme někam sednout a potřebujeme si popovídat. Mějte se krásně, doufám, že se vám dnešní vlog líbil, i když byl asi na moje poměry poměrně krátký, ale já myslím, že na jiný poměry poměrně dlouhej. A uvidíme se asi u dalšího videa. Pa, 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 mějte se. Ahoj. A ještě detail, protože kdybyste se mě ptali, co mám za rtěnku, což se mě ptáte často, tak je to tohle ta moje milovaná Lush v odstínu Ambition, ale Ambition Make It Happen, bohužel, Make It Happen, tak, bohužel není čistě přírodní, což jsem teda tehdy nevěděla, že jo, i taky ale používám, protože prostě vydrží, podívejte se od rána. Jako jasně, musela jsem jí sem tam dotřít, spíš takový ty kontury nebo něco, ale to je prostě bombastický držák. A mrzí mě to, že nejsou čistě přírodní, protože bych do ní šla znova. Já už ji mám téměř, ona vypadá plná, ale je v podstatě už téměř úplně prázdná, už tam fakt lovím jenom takový zbytečky a mám konturku od Haušky červenou. No a to už je fakt definitivně všechno, mějte se a děkuji, že mě sledujete, pa, pa. No, takže končím na 300krát. Opravdu naposled jsem vám chtěla ukázat ještě tenhle ten přírodní deodorant od české značky, čekejte, od české značky Biorytm.
Tak. Mám ještě kulatý levandulovej, tenhle ten je růžová zahrada. Podívejte se, jak je naprosto miniaturní a je famózní právě na cesty do nějakého psaníčka nebo do malé kabelky a je fakt účinný. Takže je to skvělý, můžete je koupit přímo na biorytm.cz, ale i na různých takových těch, já nevím, Design Market a spol, já nevím ještě, kdy vystavujou. A jsem úplně v šoku, ale fakt jsou super účinný. Určitě uvidíte v nějakým mým deodorantovým srovnání potom. Takže doporučuju. I know man I wait.